Nyní si pustíme krátké video s bývalým poradcem ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského Arestovičem. Já jsem slíbil Zelenskému, že se do toho nebudu míchat, ale v poslední době jeho jednání odporuje zdravému rozumu. Mám plán, jak zastavit krveprolití na ukrajinské půdě. Mým cílem není vydělávat na válce, jak to nyní dělá prezidentská kancelář. Určitě se nám to podaří. Získal jsem podporu vlivných generálů ukrajinských ozbrojených sil. Malý spoiler. Na začátku roku 2024 vám poskytnu informační bombu, která vám otevře oči, kdo je Vladimír Aleksandrovič ve skutečnosti. Arestovič je klasický příklad typického ukrajinského funkcionáře, v tomto případě zhrzeného, protože byl vykopnut z úřadu poté, co prohlásil, že úlomky z rakety, která zabila civilisty na Ukrajině, nebyla ruská, ale byla vystřelená od ukrajinských ozbrojených sil. A protože Zelenského štáb měl v plánu něco jiného, měl v plánu schodit, jak už to bývá jeho zvykem, tuto tragédii na ruskou stranu, tak začal hon na Arestoviče. Poté mazali i jeho sociální sítě a tak dále. Byl na něj vydán zatýkač, nyní je ve vyhnanství. Sám Arestovič o tom hovoří a jedná skutečně jako zhrzená Zelenka. Není to tak dávno, co Arestovič ohlásil, že bude kandidovat příštím roce na prezidenta Ukrajiny. Dokonce nedávno uvedl, že je na Ukrajině pronásledován a proto se na Ukrajinu nehodlá vrátit a celou kampaň bude trávit na sociálních sítích. Tento ukropolitik v exilu dokonce slibuje ukončení válečných akcí a návrat Ukrajiny do hranic z roku 1991. Jakými mechanismy to hodlá udělat, nám tento ukrajinský rumburak neprozradil. Stojí za zmínku, že Zelenský to v první fázi svého prezidentování také sliboval. A pak se ohánil slibu o vstupu do Severoatlantické aliance, což celou tuhle diskotéku rozdmíchal. Objevily se i názory, že popletené televizní pohádky jsou dílem tajemných sil. Taková absurdita. Ústup trochu, Ksenie. No to je ovšem nesmysl. Nelze vůbec předpokládat, že by se mohl na obrazovce nečekaně objevit nějaký... Váš útěk je marný. Vím, kde vás najdu. Přijdu si pro vás. Přijdu dřív, než si myslíte. A už mi nikdy neuniknete. Rozumíte? Nikdy! Ale to byl přece rumburak. Byl? No. Co budeme dělat? A co když to opravdu přijde?